Tak popravdě pan Kraus mě pozval už mockrát a nikdy jsem ještě neměla možnost tu být. A tak jsem ráda, že to konečně vyšlo a příští týden organizuju koncert pro dědečka 7.12. v obecním domě. Děda je Vadim Petrov, takže ta příležitost byla a hned jsem ji vzala. Tak trošku představu mám, protože jsem mluvila minulý týden s producentami a pořadu, takže jsme si hezky povídali a předpokládám, že tam nebudou žádný nějaký intriky v těch otázkách, které si pan Kraus vymyslí, ale jsem připravena na všechno a myslím si, že to je strašně milý člověk a že mě tady nepotopí. Já jsem měla hodně otázek, ale já mám strašně ráda jeho ženu, Ivanu, tak asi bych chtěla vidět recept na jejich krásné soužití a jejich vztah. Já se moc těším, já jsem opravdu ráda, že jsem tady a je to první zážitek takovýhle v Čechách, takže jsem ráda, těším se a doufám, že to dobře dopadne.